OK, páni, dámové, já vás vítám u pokračování našeho Let's Play a to Let's Play na God of War, víte vás, Dark Crazy Odrost, no, jsme skončili tam, ani sám nevím, kde jsme skončili. A to bylo trošku na úvod. My jsme si to tady uložili. Tady jsme se vlastně někam dostali, alebo nedostali, ale tady jsme dolezli. Zřejmě asi ne, keď tu máme strýca Bíčka a ještě aj Harpiu. Počkaj, na ten jsme se nedohodli. Hej, stříčku, bíčku, vítaj, pod trošku. Proč tě nemůžu grabnout? No, buchni mu hlavičku. A jedem. Zubní penetrácia. No, normálně jsem na prvýkrát ta palce, no ty kokos dárku jedeš. Pojď sem, já ti utrhnu krídelka a usmažím si, co ty na to? Umreš, bíčku. Půjdeš na grilovačku. Nebuchaj do mě. Bum. On mi to vyblokoval. Špína jedna. Škareda. Bíckovská. Sice má jakési divné kopita, ale to nevadí. Tak pojď. Přizobná penetrácia. A to dám. Dobrý, stihl jsem to. Já ne takové. Víš, tady ty muchy otravné. Pojď sem. Pojď sem, Harpio. Tak, a budeme mít grillované krydelka na večeru. Možno. Kde se to furt berete? Umri. Umri ti ho. My tak my můžeme bůrat scenisko. Kurne, no, že stavebník. Toto můžeme zbůrat tež. Jo, můžeme. On tady nám stoc paní Harpia zavadzá. Takže tady, skočili jsme. No. No, dobrý. Jo, pojď bičku, hlavička. No, ta tvoja hlava se bude perfektně vyjímat na onem, na mojem, nad mojím krvem. Tak, sice bude trošku prepichnutá, ale stává se. Stává se i v lepších, no tot. Už další jde. Oho, chuďák. Tento teda silno nás chytal. No poté utrhneme krýlka. Tady toto bychom měli asi... Ježíš, nezavadzaj. Kurňa. Ale jedeme. Ale... Nevím, či tady něco mám, tady jsou... Tak jsem asi neměl spravit. Jo. Ale tady... Víš, mám jít hore, ale tady se má ještě něco dít, podle mě. Je tam se nějaký dva cipaní. A jen tam se musím také dostat. Kuštisko. Serus kuša. Možná jste si všimli, že video se dá pustit aj ve Full HD, no, tak zkoušám to. Víš, Kratosu kopni o to porádně, kurňa, chlapisko jak svině. Ježiš. Že ve Full HD, tak to zkoušám nahrávat, jak to bude, doufám, že se nevyskytnu nějaké větší problémy a že to bude bezchybně a bude to tak akurát. A stal jsem chuť znovu si takto, ne. Dneska jsem si řekl, že co bych si zahrál jako Kratosa. Stal jsem chuť po tom, co jsem viděl na E3, ten nový díl, tak jsem zvědavý. Tady toto si trošku pamatám. Ale tyto dvera mě strašně seru. Mačkám to správně, prostě mačkám to jak nejrychlejší možu. A vidíte, co robí? Prostě nechce to zdvihnout. Já nevím, či se to musí v nějakých pravidelných intervaloch, alebo či se to musí já. Hej, za to jsme se nedohodli, jo? Tak si trošku dáme. Kolo mlínské, za čtyři rýnské, kolo se nám polámalo, Kratos urobil BOOM.
A potom se všetci byli mrtví a Dark byl šťastný jak malé děcko a tady takto si toho to zahodíme a vy si tam polétáte a takto si ještě buchneme, vidíte jak si, vy máte rádi letecké dni. Uhy, počkaj, no tak si trošku zableskujeme, aby se nepovídalo. Umrite už, kde se vás tu bere kurňa. Uhy, kolotoč. Uhy. Uí, počkat. Zjišťat, ten jsme se nedohodli. Ba. Dobré. Nice. Uí. No. Počem. No, proletí se. Je mrtvý? Dobrý. Je mrtvý chalan. Takže tady toto funguje. Tak to, tady hore co je? Hned se podíváme. Truhlička. Paráda. Lever, kde to jsou? Takže ten lever je zlámaný, tak ho budeme potřebovat. OK. Ale my tady tuto košisko potřebujeme natočit trošku. Tady když spravím toto, natočí se na mě, když tu dám zpátky tam nechám, tak si myslím, že se asi natočí zase na tu dobrou stranu, takže to musím spravit ještě raz. Tak to, no na to já jsem říkal. No já trošku si to pamatám, nejsou až tak sprostý, jak vypadám. Abo jak se někdy chovám, aj tak to někdy bývá. Doufám, že mě počujete dobře. Abo... Vždycky... Hop, vždycky na taký zaujímavý... Dal jsem to tam. Vždycky na taký zaujímavý postoj, alebo poset, abych mohl dobře nahrávat. Aj zvuk, aj mikrofon, aj všecko možné. Tak jsou někdy skrížený jak paragraf, ale co pro vás nemrobím, ne páně, dámu bej. Tak na to nejme tady tu kůžisku. A penetratujeme s ním dverca, jo, penetratované. Ten prorazil, no má je, jak do pany. Jak do nějaké pany. Ježiš, Arku, ty jsi ale nechutný. A tak to, říkám pravdu. Tady co je? Juuu, jaké zrkadlo, že tam je jama. Jo, získáme Dew Blesk. Paráda. Ono, jsou silný, velice silný, že? No. I'm loving it. Ui, máme blesk, takže budeme blesk. Budeme metat blesky. Čímže tím pádem budeme až zametat bleskama a tím pádem budeme... Budeme... Normálně budeme bleskový popeláry. Bleskový popeláry, no jak mě do toho mohlo napadnout. Ui, dverce se nám otevřely. Tak, celé dobré. Ha. No. Porad tady si můžeme vyzkoušet. Jep. Takže budeme metat ty popelnice. Wow, ale dobré jich metáš. Chtěl jsem vám tomu vyhnu. A tak to vám to tam nametám. No ty koky. A otevřel se nám hentam hantontom. Dobrý, takže jsme získali zelové blesky, celé dobré. Hop, neloaduj. A už jsem se lakal, že laguješ. No, otevři to kraťásku. Budeme mu říkat kraťasy. Takže nosí taky sexy kraťase. Tady co, nic, tady akorát jakási tot. Nakrůplá stenisko. Takže ji vykradneme a za tu stenisku je něco. Ui, perko. Paráda. Teď.
Oko, papina, takže se nám navýší život. Celé dobré. Wow, nádhera. Celé dobré, takže to je asi v této místnosti všecko, jak si tak vypadá. Já si to tam skočím savenout, protože člověk nikdy neví. Takže, a vlastně musíme jít až tak sem. Tak po cestě si to savenu. Proč ne, že? Jip, paráda. Měla jsi mi prkení noha. Au. Dobre, no a jdeme tam hore. Takže snad už to tam chtěl nevyfailím. Předpokládám, že tam bychom měli něco tam s tou páčkou, protože tam byla nějaká páčka zlomená. A kurňa, jsem stihl z... Uj! Tak to se nám bíček pod nohama. Vionže, pojď sem harpíko, budeme mít jasně mít krídelka grillované, no paráda. Tak, uj! Kolo mili, hej kuně, oni jsou taky všetci devastátory, oni by mohli robit do demoličné čety normálně, ty všetci hrdiné. Tady stěny růbeme, kurňa, jednu radosťu. Umreš, no ty zneseš dva blesky. No ty koky, tady ještě nějaká, pojď sem, no tak pěkně. Kurňa vás tady, jej, to je jak komáru v letě. Pri jazere nějaké, alebo pri rybníku. Nemáme nějaký repelent. Chcel by to repelent. Dobre, tak tady, dobrý. Ale asi toto musíme zničit. Hlavně nenápadně. Co si bereme? Životy manu. Modré světlušky. Modré světlušky, zeber kratosku, modručké, tak, krásňučké. Double jump. Tady máme dalšího bíčánka. Tady mu takto, sexisticky vyhnu. Tady si s ním, no, ty mi to budeš blokovat, jo? Tak pojď, dívej, tak to se proletí. Hej, harpio, se na to. No, pod. No, ne, harpio jsem nechcel. Tak pod, dám si hlavičku, procítím si zas palec, snad tě dám, bez problému. Jo dobrý, dal jsem mu, jde mi to, jsem borec. Tvoju hlavu si vystaví doma v krbě, bábu při krbě. O, ty to došel ještě bratr tvůj. No moc dlouho tady nepobil, jak se tak koukám, trošku išel asi na letecké dni. Heh, je mastodont. No tak tady jsem poničil toto, zas stěnky, tady musím toto zničit, tady je, vina réva, chtělo by to nějaké vínko, haló, je tady někdo? Ne, a musí to být něco, někde, s něčím, s někým, s kým, s čím, to sám nevím, tak si sebereme manu. Ne, zebereme. Máme plno. Necháme to tam. Co tady? No? Proč? Se na monstra, až tak tě zabiju. Věr Kratosovi, prosím tě. Můžu ho zabít? Já jsem šikula. Že by? Dobrý, a tady je co? Keby jsme ho neposlouchli a nezabili. Skopneme co? Dobrý, a tady je co? Nic, to je jako iba tak. Tady je nějaký žebrík. Jo, tady doma jsme došli, ale... Tady je něco. Tady je žebrík, tady je něco schované. Ještě jsou taky důkle... Bude tam pérko alebo očičko? Očičko další, paráda.
A taky tu jsme u toho. Zhodli jsme ho zlískat. Dobrý. Takže jdeme dál. Rock and roll. Rebelia pokračuje. No, co nás bude čekat tady? Nějaké nové monstra? Jak se to tu spawnlo? Tak si pobereme vázy. Wow. Distraktor Kratos. Stačí oko! My těch očí budeme mít. Tady by mohlo být PR-ko, aby se mi navýšila mana. Ještě jedno mi chýbá. Ne, já chci PR-čko. A už jsem chtěl povědět, že ta váza je nesmrtelná a nerozbitná. Ne. Friško, vyleďte. Dobrý. Tych to nesmím pušťat moc do zemi. Lebo vznikne potom taký kolotoč, který nemám od nich rád. Dobré, dal jsem jich, Darku, jedeš? Voda? To bude něco bleskového, ne? Proč je tu ta voda? Tak. Dal mi hitku, že hitku. Dal mi hit. Hajzl jeden. Tak. No. To vypadá jak mixer, to byly možno starodobé mixery, jich používali do mix. Díte len, to je jak v mixery. Pod. Tak. Co se tak zahučalo tady? Normálně sochy můžeme ničit. No ty koky. Kratosu znič to tu. Kratos Demolition Man, doslova. Ne. To jsem chtěl tady. Červené světlošky, tady máme co? Opět červené, toto nám co spraví? Teď nevím, či jsem tu vál, dobré. Něco lákal, že tam budu potřebovat nějakou sochu, alebo také něco. Nějaký pítačisko, vzali jsme pítajem důle. Kde se nacházíme? V jaké části Aten? Jak jsme teprve vylezli hore? Kůrňa. Toto demolituju, demolition menuju. Zase harpie. Oracle. Vietnamky ne kozičky. Ne, harpie. Musím tě najít a pak co, dáme si sexy večeru? Je opatrně, toto lození strašně miluju. Dali jsme to. Saveneme si to. Protože člověk fakt nikdy neví. Yes. Ok, let's go brothers and sisters and master, nevím co. Čau kámo. Ne. Co, Rage of Gods? Nepotřebuju Rage of Gods. Vím, že mám Rage of Gods. Nechte mě. Mastodon. Ty, trole jeden, škaredy. Ti dám, ten tady budeš otravovat. Ty, špíno jedna, škaredá. Draplavá. OK, pod. Ale... No! Yeah. Umri! Oh yeah. Vychytal jsem mu kolotoč. Ty kokos, no tady jich je. No. Až jako tento je vlastně Kratos, o tých množstvách, který zničí jeden jediný člověk.
A ještě v takých příšerách, že prostě wow. Umřeš. Tady se beru světlušky. Červené. Uíííí, za mnou. Ještě ty žiješ? Lehni. Pod. Vypadni, nezavadaj. Nezavadaj. Au. O těch litroch krve. Co tady jsou? OK. Temple of Oracle. Ale tam se, páni a dámové, uvidíme až příště. Takže jak se vám video líbilo, tak ho ohodnoťte podle sebe. Like, odběr, koment, budu rád za každou vašu rebeliu. A ak ne, tak skoro. A díky za zhlédnutí a čauky mňauky. Mastodon.